Říkal jsem si, že dneska zpravodajství z pavilonu dělat nebudu, ale jak vidíte, Richard zaujal jednoznačný postoj. No, možná ho trošku přehodnotí, já se omlouvám za odlesky, ale to tady je sklo, ještě ho fotí Michal dost dlouhým objektivem. Tak co, já tě nechci rozčílit, ale možná ti ty lidi chybějí, ne? No. Tak. To je Richard. Ještě se rychle podíváme po ostatních členech rodiny. Nevím, jestli to je děsná pohoda, anebo děsná nuda.